Ahoj, ahoj, zdraví vás Deimos a vítám vás u třetího pohledu na hru Prison Architect. Jak vidíte, už tady mám tekon zobrazené potřeby, to je vlastně to, co se nám vlastně odemklo díky psychologovi. Zároveň jsem tady teda označil tu místnost návštěvy, trošku jsem tady přidělal dveře, mě se nelíbilo, jak byly tadyhle na straně. Maličko jsem tady jenom porovnal nějaký věci a tekon se teda vrhneme na další granty. A konkrétně bych chtěl dneska rozšiřovat, expandovat tady dolů, kde bych tady chtěl udělat místnost, která bude zaměřená na úklid a tak dále a tak dále. A o nějakou prostě márnici, ošetřovnu. Takže bych tady nabral nějaký další granty, takže to je tenhle ten grant. Jo, říkám to dobře, že jo. Ošetřovnu dva doktory, psychologa už máme a tenhle ten grant už vlastně máme i dokonce, jo, tam ještě nemáme klubovnu, údržbu vezmeme. Já vlastně můžu už tři granty, protože jsem ještě v byrokracii vyzkoumal extra grant, vyzkoumal, jo, tady dokonce zkoumám klonování a vězeňskou politiku, vyzkoumal jsem psy, aby jsme mohli odhalovat tunely. Víceméně jakmile vězeň není na svém místě, mohli bychom možná udělat i prověrku cel, kde oni vlastně kopou tunely pod záchodama. Jo, pod záchodem to pokopou tunely, většinou to prověrka cel odhalí, ale ne vždycky. A já bych tady teďko, no, ještě bych měl mít vyzkoumaný už, jo, už tady máme vyzkoumaný i hlídky, kde já můžu výslovně říct, hele, tady teďko on bude někdo chodit. Takhle vlastně teďko mám udělaný jenom, hele, na dvorku někdo bude a on chodí náhodně, jo. Ale já teďko můžu říct, tady teďko on bude prostě hlídka takhle a takhle, jo, takže já teďko tady udělám hlídku psovodu, udělám takhle. Tady jsou takhle hajzlíky. Čekajte, bych to mohl udělat takhle, ne? Jo, mohl. Aby prostě prohledali i ty hajzlíky. Tady kon takhle, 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 takhle. Potom koupím jednoho psovoda, který samozřejmě musí mít potom, někde musí mít pejsci svůj výběh, svůj kotec. Takže tady uděláme takhle, oni nemusí mít v místnosti, takže to je o to jednodušší. Takže uděláme tady takhle prostě někde, uděláme šup, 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 šup. Dáme tomu, že to bude místnosti psí výběh. Psí výběh, zase nevidím, ale tady, ale tam je ikonka pejska. Tam takhle dáme psí výběh, dáme tam asi jenom pro personál, protože si nebudou chodit. A samozřejmě potřebujeme tam psí boudu. Co každý pes potřebuje jednu boudu, takže já tady takhle koupím pár do zásoby. A v tuto tu chvíli teda můžeme koupit zaměstnanec, ještě to není dostavený, je to dostavený. Takže v tuto tu chvíli už můžeme koupit psovoda. K9, podle toho filmu. A teďkon teda tady dáme, ještě dáme jednoho sem takhle jen tak jako plonkově. On stojí docela hodně za den, jo. Oproti normální stráži on stojí o 150 korun na den víc. A oproti ozbrojencům je to víc. Je to ještě máček docela. A teďkon teda, jak jsou tady ty rozmístění hlídky, tak tady dáme takhle a řekneme, hele, tak jeden psovod bude tady. Hotovo. Tím to končí. On by jako měl přijít, došel si pro pejska. Jo, tady jsou návštěvní dny, koukám. Hodiny teda. Tak, pouštěj návštěvníky. Ještě bychom mohli udělat, to jsem někde taky vyčet, dát detektory kovů na výstup z návštěvní místnosti a samozřejmě i na výstup tady odtaď, aby nenosili nic z těch kanceláří. A hlavně tady, aby tam prostě lidi nic nenosili, ty návštěvní místnosti. Samozřejmě ty detektory kovů takom budeme muset připojit k elektřině, k ploudu elektrovému. Jelikož ten si myslím doprava vždycky dělá vývod, ne, takže takhle, jo, doprava. A jo, to asi jedno. To je i pod tím. A tady už nám někdo se kope ven asi. To je blbost, tady se nemůže kopat takovýhle kus. Prostě při tam něco čuchají.
A bych mu mohl dát taky hlídku, co voda. Prostě na tom dvorku, aby takhle chodil kolem dokola. Počkej, kde je ten? Jo, ten jako asi jde na odpočinu s pejskem, ne? Jo, pejsek unavený. No, a co nás dneska bude čekat? A hele, tady jsme našli vrtačku. Dneska nás bude čekat udělat solitary, samotka. A bude nás čekat udělat i spoustu dalších užitečných věcí. Samotka stačí, když je to 2x1, nebo i dokonce 1x1 stačí samotka. Schválně koukneme místnosti a samotka. Ona nemá ani požadavky. Takže tady uděláme teďkon teda... Plánování si vezmeme. A chtěl bych tady udělat aspoň, já nevím... 20 samotek? Se do budoucna nestratí určitě. Takže plánování... Tato zeď bude sdílená. A teďkon, jak to teda udělat? Takhle, že bychom to udělali jenom. Je, ono mi to nevíde. To je ošklivé. Blbej rozměr sprch, no. Takže by byly celý 2, 4, 6 samotek. Tady bych někde... Ani prostředek tady není, že by tady jako byl prostředek, tyjo. Ako to urobiť? Tady uděláme takhle chodbičku. Ne, takhle ne. A to by šlo. A dneska by to šlo. Takhle to uděláme. Tady zase bude chodba. A tady mi to nevíde. Zase mi to tady nevíde. Co bych udělal samotky 2x1? Kdybych to udělal takhle. Vyšlo by mi to potom hezčejc? To by mi mohlo být hezčejc, ne? Tady bude chodbička, tady budou samotky 2x1, chodbička, samotky 2x1, chodbička. Jo, teď mi to vyjde hezky. Těch samotek je rovnou dobrý udělat dost, protože já jim potom dávám poměrně velký testy za samotky a oni se potom prostě vyskytují víceméně pořád na samotce. A nedělají žádný průšvihy. Když to řeknu teda slušně. No, snad se tady nebudu prokopávat ven si samotky. Ta zeď by měla být sdílená. Takže takhle uděláme samotky. Rovnou jen tam teda uděláme místnosti. A tam jen zatím uděláme jenom stavdory, aby tam mohli chodit oni. Protože oni ze zhora neprojdou. By tam museli prážník chodit k tomu obíhat, podvírat. A dále tady s tím dole mám ještě další plány, kde bude úklid, klubovna a zdravotnictví a ještě něco. Márnice. Ukažte, chlapci, už to budete mít hotový? Je, to já musím odpostavit tu odpočívárnu, jim ještě nutně. Kolik musí mít ta odpočívárna místnosti? Odpočívárna 4x4. Tady máte velikost dost. Takže tady dám materiály, cihlová zeď. 1, 2, 3,
Čtyři. Zeď. Zeď. Objekty ve hře pro personál. Materiály, ne, místnosti, odpočívárna. A v té odpočívárně musí být potom co? Jestli kdyby na to zazumujete, tak vám to ukáže, co v té odpočívárně musí být. Takže v té odpočívárně musí být gauč. Tady ten nám takhle naprostřed, jak to nějak vypadá. Obráceně, blbečku. Jsem to nedal taky obráceně, že jo? Takhle. A dáme jim tady takhle dva automaty. Víc tam být nemusí, že ne? Nemusí. Ještě bychom tam mohli dát takhle třeba někam tady takhle jedno křeslo. Jo, ten už taky odpočí. Už je v odpočívárně a odpočívá, to je super, hlavně, že tam nic není. Ale ono se v té odpočívárně jim rychleji zdobí prostě ty jednotlivý ty. Vyhrade vchod, dveře pro personál, tak nic. Jo, protože ono jasný, jasný, chápu, chápu, dobrý. Oni jsou trošku blbí, že oni tam ty vidějí zeď a ona to zeď potom tady zmizí. Tak je pusté, hodný strážníci. Tak, jak jste na tom s hygienou, chlapci? Potřeby hygiena, jo, klesá, klesá. Rodina taky klesá. Zábava, to budete mít brzo tu klubovnu, takže v klidu. Tak, tykon tady teda, jo, ty zdi zůstaly sdíleny, jak jsem říkal, takže super. A teďko, no, tady teda, i když tady ty dveře bych takhle klidně mohl si nechat. Super, teď tady teda vezmeme materiály, betonová zeď a jedeme. Já se takhle zase zapauznu. Ať to můžu udělat s těma čárama dlouhejma takhle. A vlastně tady nebude, tady nebude, tady nebude, tady nebude. Tady ještě ty uličky srovnou takhle vytentím. Tady budou potom dveře vždycky. Dveře, dveře, dveře. Nebudu zbytečně plejtvat, že jo? Tak to postavte, kluci. Tři, čtyři, pět, 10, 16 samotek máme, to by mohlo prozatím stačit. I když tak nad tím přemýšlím. Nenechám si tady místo na rozšíření potom, tyjo, to bych mohl. Tak, tady plánování zruším, ať to tady nepřekáží. Mis. A teď kon na samotku, nezapomeňte dávat dveře na samotku, jo, to je důležitý. Koukám, že tady to nějak nevyšlo, co jsem chtěl předtím. Jo, to je důležitý, na samotku dávat dveře na samotku, oni by tam mohli být i mřižovaný, ale přes tyhle ty se nedostanou ty nejhorší hajzlíci. Tak, samozřejmě se musíme natáhnout proud elektrovy. Tady by to bylo levnější, ale nevadí. Rovnou tady asi přidám kapacitátor, když tak na to koukám. Kondenzátor, raz, dva, tři, čtyři, peněz si dost. Když ještě mám, jako říkám, že mám peněz dost, a ještě jsem nezačal dělat žádný ty věci, co mám dělat. Já už tam položil kondenzátory, jo, tady už máme velkou, velkou tu, velký námitky. Nevím, co se jim nelíbí. 37 vězňů. S vámi koukáme, co se jim nelíbí. Potřeby. Oblečení. Dělám na tom. Na té prádelně. Počkej, prádelnu ještě nemáme v grantech, nebo jo? Moment, granty. Předáka, údržbu pozemku, budov. Dva uklízeče. Aha, tak to je docela jednoduchý. Zaměstnanci. Takže jednoho zahradníka. Dva uklízeče.
A Grant je hotovej, ne? No jasně, prachy doma. Návštěvní právo. Klubovnu, kulečník, dvě televize, pět telefonních budek, návštěvnické stoly. Takže to stačí udělat krát tu klubovnu. Kolik musí být klubovna velká? Klubovna nemá předepsanou velikost, takže že bychom jim klubovnu udělali potom tady do Leňa. A nevím, jestli ty samotky takhle tady nechat dole jenom jedny a potom někde udělat jiný, nebo si tady radši nechat místo, ale jelikož znám to, že potom bude hodně věcí, tak si tady udělám takhle ještě místo, radši. Když to tady takhle rozplánuju, tak tohle to budou potom ty zeď, dveře, zeď, dveře, zeď, dveře. To, že bych to udělal rovnou. A já tady nechám jenom místo asi na to. Čekaj, jo, tady to bude ta zeď sdílená. To vychází dobře takhle. Já si takhle rozplánu, tady dopředu jakoby radši. Ta zeď bude sdílená, to je dobrý. Či tady mi něco nehraje. Bych se tady mohl udělat dokonce tohle, že jo, jako objekt, jako dveře, takhle si sem dá. Jo, takhle to bude dobrý. Já se jí takhle nechám místo do budoucna. A teď si tady vezmu zdi, cihlovou budovu. A ono vlastně potom, až to tady dostavím, tak oni ty zdi dvě budou sdílený. Takže tady takhle vezmu cihlovou budovu. Tady to taky bude potom ten kousek sdílený, anebo ne, to probourám a pak toto, pak tam postavím tu. A postavím to. Tady si nechám potom nějaký místo na ploty. Přemýšlím, jak to udělat. Jsem si měl udělat to velký vězení. Čekat. Tam potom dolů budeme dokupovat vlastně, že jo. Čekat. Místo. Počkat. Jedno místo. Tady bude jakoby ten plot, mezera, plot. Moment, to uděláme ještě plánováním. Tady teda bude. Ještě vezmu takhle objekty, můžu tam pokládat úplně na ten krajní blok, nemůžu, že ne. Takže tady bude plot, mezera, plot. Takže tady takhle můžu udělat ty jo. A musím si tam nechat mezera. Dělám či plánováním, takže tady takhle bude. Takže tady takhle bude tohle. A tohle. Takže tu zeď. Ve cihlovou budovu. Můžu udělat max takhle velkou. S tím, že vchod bude ze spodu. Jo, vchod bude ze spodu. A další cihlovou budovu úplně stejně takhle menší udělám tady. Tam taky něco uděláme. A taky vchody ze spodu. Tam takhle jakoby potom předělím nějak, uvidíme. Jak to vyjde. Tak, stavte chlapci. Místnosti, ne místnosti, objekty, dveře pro personál. Tady a tady. Tak, ještě udělám tu klubovnu a tím se s váma pro dnešek rozloučím. Co v té klubovně musí být? Tady něco bylo dané. Čekat. Postavte klubovnu. Přidejte kulečník. Aspoň dvě televize. Jo, tak to je easy. A tady ještě musím udělat to, že tady dám zeď. Když mu tady vlastně potom ještě přilepím další místnosti. Jo, to bych mohl udělat. No, uvidíme. Uvidíme do budoucna. Jo, ještě rovnou sem dotáhnu, až tam dám ty televize, tak tam rovnou ještě natáhnu elektriku, protože ty televize samozřejmě budou potřebovat elektrový prod.
Klubovna. Jelikož klubovna může být libovolně veliká, tak bych ji udělal jenom takhle. Dal bych tam ten kulečník. Jo, to vyjde pěkně, aby byl i nebyl úplně v rohu. A dal bych tam takhle. Ta televize nejde otočit tím obrazem nahoru. Jo, ne, ono to je ten vzadu, je to podobný. Máme tady takhle dvě televize. Máme jen tam dvě židle. A zároveň ještě tady teda takhle udělám cihlovou zeď. A demontuju tyhle ty dveře. Demontuju tyhle dveře, dám tam normální dveře. A tady ještě teda dám dveře pro personál. A tady dám dveře pro personál, tam bude úklid a prádelna. A tady bude, tady budou ty, tady budou, jak se to jmenuje, no tamto, teď víte, márnice a ta, márnice a ošetřovna, to jsem chtěl říct. Tak, ještě si sem teda natáhneme pro elektrovi zase. Ten by mohl být jako levnější, tady jde odtaď ze zhora, asi nebude. No, to vyjde asi na stejno, to udělám takhle. Tady stejně dole něco bude potom, tak to udělám takhle. A hlavně tady potřebuji zapojit ty dvě televize. Tady to ještě můžu klidně nechat jako otevřené a otevřené. A teď si ještě tady teda postavíme nějaké oplocení. Tady potom do budoucna bude takhle dvojitý plot a budou tam mezi tím chodit psovodi. Takže ho tady takhle můžu klidně postavit. Už. A zároveň ten dvojitý plot postavím tady takhle teď, aby mě tam nikdo nic neházel. Když tam vlastně můžu, stejně do budoucna tam postavím tu, příště už možná tam postavím tu budovu. Takže ono to je asi v tuhle chvíli asi i jedno. Tak, a tady teda postavíme ještě takhle dva ploty. Tady tam odtaď určitě ty šášové nebudou moc vylíst. Takže tady dáme takhle jedny jaildory. A tam potom policajt přijde to odevřít. A tady dáme jaildory a tady můžeme dát klidně stav on, aby ho tať mohli vylíst. Mně se líbí, jak ty dveře někde ten frajer veme, má je v kapse prostě, ne? A tady dáme taky stav, počkej, dát si nějak zase tak takhle. Ten policajt tak musí běhat, ne? Tak, tady dáme jednu stráž na dvorek a přikoupíme zaměstnance. Aspoň dva. Co ty psovodi chodí tady? Hele, tady jeden chodí. A tady taky hledá místnosti. Jo, prohledává, je to dobrý. Jo, on ten pes ani ne... Stačí, že vleze do cely, už prohledává všechno, je to dobrý, hele. A rozmístění tady je, tady je. Jo, rozhodně jednoho na návštěvy dáme. To je důležitý. A samozřejmě jednoho na recepci. Že tady nemáme dodělaný kabel, jo, oni tam předtím se nemohli dostat. Tak, a tímto máme splněný teda grant, co se týče teda toho, co to bylo. Nevím, kdy konce to bylo, jo, to návštěvní právo. Já bych se tady s váma dneska rozloučil. Popřávám hezký den, mějte se krásně, skládejte básně.
Sdílejte, lajkujte, odběrujte a hlavně komentujte, dávejte mi rady. Ahoj!